každý den očekával otec na to, až se jeho ztracený syn vrátí domů. Když ho z dálky viděl, spěchal mu naproti. Syn klopítal, ale starý otec běžel. Slyš slovo Pána. Přibližte se k Bohu a On se přiblíží k vám. On tě miluje. Proč otec běžel? Pociťoval úžasné nadšení a radost z návratu svého syna. Nečekal na své zahanbené dítě, až se doplazí domů, ale spěchal, aby ho sevřel ve své náruči. Ježíš zachraňuje hříšníky a zachrání i tebe. Tedy pojď.